Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No ano, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík, je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Ha. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovi gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Pauli. Jasně, šéfe. Výborně, tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmaťte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Už je šéf hotovej? Ne, ještě si tu chvíli posedíš. Kdo je ten novej? Nějaký drožkář. Trochu mu pomáháme. Bude vozit šéfa? Našel jsi něco? Ne, ne, já... Snadno nepřijdeš. Sleduju tě. Sedávání jasný. Nenávidím. Nuda jasný. Jako prase. Když šéf řekne, že na výběr nejsi připravený, co naděláš? Já prostě nechápu, co má se mnou za problém. Co myslíš, že bych měl? Mě by ses asi ptát neměl, Karlo. Dobrou odpověď ti nedám. Louis, kde? Ten taxikář, vzpomínáš? Jsi. Obávám se, že pro tebe máme zavřeno. Vrať se pozdějiš. S Paulim nebo samem. Hele, už musím jít do prdele. Fajn, pojď tudy. Nejdřív tě vezmu k vinýmu. Namele dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají od jak živa. Co dělá? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trable. A my za jeho prachy, ale už musíme jet. Cesta zpátky bude dlouhá. Když bude chtít to pokračovat, můžeme přijít poměrně. Kde mimo pozornost? To by bylo fajn. My jsme ráno přijížděli, viděli jsme každý na každý. Buongiorno, Vincenzo! Ciao, Pauli! Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Vinný, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky. Rád tě poznávám, Tome. Dej mi vědět, kdyby ti Paulí dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. Ralf je v garáži. Je to úplnej magor. Ale s autama to opravdu umí. Tak nechápu, jak to ten pitomec dělá, ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Hej, mistři! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Paulí? Nemůžeš se sem takhle krást.
Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kuláš, takže tu teď máme dva kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe? Já jasně, Paulí. Tommy Angel. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Paulí? Není to žádnej hohotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, tak jí to možná čmajznout ze dvora. Auták je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka. Vždyť je to plechovka. Takže? No tom nákladňáku to byla whisky? Jo, novej dodavatel. Vy s tím kšeftujete za dne? Normálně ne, ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u sboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budeme opatrný a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky se nám přišla. Kdyby chtěl lahvinku, tak si řekni, pro naše lidi máme malou zásobu. No, já za stolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin, ale teď už moc ne. Není to nic extra. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. Nejde jenom o ten chlast, co dodáváme, Tomé, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je, pane, život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně. A kromě toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště? Mám tě tu jako posilu, takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, nalož jim tolik, aby na tebe zapomněli. Teď už jsme na Morellově půdě. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii a jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl táhnout někam do prdele. Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. Fajn, už tam budem. Morellovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy. Musíš se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Takže pěkně tiše. Víš snad, co znamená tiše, ne? Jo, přesně tak. Ale neboj, jednou se dočkáš. Když
Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit. Vylez tu bránu a vyl si na střechu. Já toho jich opičáka zabavím, dokud se mu nevblížíš dozad. V rozptylování jsem dobrý, prakticky nejlepší. Takže je opatrný. Hlavně, když mi včas zaplatí. Jo, v tom není problém. Je to naprostý klid. Hej, co to kurva děláš? Co tím jako myslíš? To co říkám? Co tady vzadu do hajzlu děláš? Co si zač? Chlap, co nemá tušení, který idiot tě sem poslal. Dino, poslal mě Dino. Dino? Salieriho chlapy běhají po městě, aby mohli Morelovi natankovat. A Dino tě sem pošle hlídat káry. Hele chlape, co si zač? Ty znáš Dina? Jo, znám Dina. Jednou jsem měl možnost ho pěkně zezadu uškrtit, jenže z nějakýho důvodu jsem to prováhal. Taková šance. O čem to mluvíš? Měl jsem to, jak se to dělá. Máš to v ruce. Tak teď na ty káry. Popadni pálku a rozmáchni se. Já to za tebe dělat nebudu. Pohled na ty chvíli bude k nezaplacení. Tohle už nikdo nezjede. Sakra! Hej, pariotikáry! Pošli ho k zemi, Tome! Ty snad toužíš po smrti? Ježiši, to... Tak se to dělá. Máš to v ruce. Hej, ještě se ukážou další. Mrskni tam molotov, ať to plápolá. Jsi jako profík. Spožiju. No, tohle Morelovi lidi museli slyšet. To slyšela celá čtvrť. Padáme. Můžeme si vzít jednou káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Kdybych tě nesnášel a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl, kde ji schováváš. Vážení o hořících vozidlech a střelbě v Nordmarku. Stará dobrá technika. Je to kousek od Morela. Pošlete tam správný lidi. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou Poldové. A už se chcejeli po nás. Jeď! Vraťte se, šmejdi! Do hajzlu. Policajti. No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a seces je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedráždil. Jo, tak jsme je setřásli. Drž se jim sočí, dokud nestratěj zájem. Čemu nerozumíš na drž se jim z očí? Jeď opatrně, Tome. Nechceme žádnou pozornost. Jeď opatrně, pořád nás ještě hledaj. Policisté hlásí, že je teď v Central Islandu. Už jsme z toho skoro venku. Skoro. Jeď
opatrně, Tome. Nechceme žádnou pozornost. Jeď opatrně. Pořád nás ještě hledaj. Pokračujte v lítkování. Jeď opatrně. Pořád nás ještě hledaj. Všem policistům, pátrání se odvolává. Tak dobrý. Vrátíme se a zajdeme za šéfem. Já myslel, že vás celý jeli policajty podmáznutý. Jo, pár pochůzkářů. Ale Morello má v kapse náčelníka. Tak jaký to byl pocit, dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa, ukrást Dinovi káru. Dobrý pocit? Jo, vlastně asi jo. Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího není. Tak jak se ti takovýhle život líbí? Co je ti potom? No, jenom se ptám. Já se vždycky rád ptám. Pochybuju, že byste se samým každý den pálili auťáky na parkovištích. Občas je frmol, občas je klídeček. Ty jsi služil zasvěcení, o jakým já ani nesnil. Nedostal jsi příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. Já vždycky myslel, že do rodiny se dostaneš jen... Myslel, že do rodiny se dostaneš jen skrze známosti. Bráchu, strejčka nebo... Co je s tím autem, co jsem vám dal? Zbavili jsme se ho. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. Že se tě pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bychom nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morella? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morellem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava a všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a Sam se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů.
Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mně budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Donne Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhádlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron.